Čus Paříkovci, já vás zdravím u dalšího videa ze hry Minecraft Pocket Edition, protože už mám 7 odběratelů, což je pro mě úplně neskutečný. Tak jsem se pro vás rozhodl, že natočím let's play. Takže si dáme Rick ve strehu, tak, ne, ve strehu, tak, dáme si survival a tady si dáme trošku malý svět, jako to bylo v 0.7 a 8, protože mě se takovýhle světy líbily. Tak, skvěle. Teď si ještě tady v nastavení vypneme obtížnost. Tak, jo, pardon, já jsem nezapnul zvuk. Tak, tady máme takový oranžový dřevo, což asi někdo z počítačové verze zná. Je to takový divný dřevo, ale budiš. Ještě musím nastavit tu kameru. Tak. Nechápu, ale jaký druh dřeva to vlastně je. Tak, tady máme malou poušť. Já si tady ještě vykraftím dřevo. Vidíte, že kraftění je už taky změněný, pokud znáte jenom 0.7 nebo 8. Tak, tady, tak si dáme. Vykraftíme si věci, no. Teď si zbalíme crafting table. Tak a teď jdeme. Potřebujeme vlnu. Tak, dělej, pojď. Tak. Já se omlouvám, já musím tu kameru. Tak, kde je další ovce? Kdo je druhý na řadě? Ty jsi malá, tebe nezabiju. Ježkovi, tak kde jsi? Já nemám dost času, kolka. Já nemám dost času. Jo, tady seš. Tak jdeme na tebe. Ty se s ní slovával, jo? Tak ještě musíme najít jednu ovci. Doufám, že ji tedy najdeme. A nebo ještě si natěžíme nějaký dřevo. Máme ještě dost času. Vidíte, že ten svět se už poměrně hodně mění. Už má vlastně jiný biomy, jako jsou například pouště, džungle a je tam asi taková úplná novinka, že v džunglích rostou melouny. Tak tady máme už poušť, nechci. Já chci totiž další ovci. Já chci další ovci. Kde je další ovce? Ovco! Teď mluvím jako Slovák. Ovco! Hrozný tohoto. Já nemám dost času, ovco. Tady jsi, ovco. Už jsi vyrostla. Tak to je bezva. Tak to tě zabiju. A máme třetí vlnu. Skóre, jo. Tak, teď si vykraftíme další dřevo. Dáme si crafting table. Teď si vykraftíme postel. A zbytky na ten barák si uděláme až v příštím díle. Teď bych to chtěl tady prozkoumávat. Jo, ale já musím natěžit nějaký kamení, to mě nenapadlo. Tak si tady natěžíme nějaký kamení.
Tak super. Tak a teď bych chtěl prozkoumat tuhletu ploušť. No, mohl bych si udělat farmu na kaktusy. To by se mi někdy mohlo hodit. A vypadá to, že budu mít i farmu na písek, protože ty materiály z písku, jako je třeba v ten pískovitý kámen, tak ten se mi docela líbí. No a takže tady, jak vidíte, tak tam už je konec toho světa. No, není to jako zase tak tenhle ten svět kvalitní, ale budiš. Musíme v tom, počkat, já nevím, kde mám. Tak, mám si někde, tak, tady máme už oblohu, tak, super. Tak, teď pomalečku už se blížíme k noci, takže si ještě najdeme nějakou sklíž. Tady bychom mohli. Jo, tak to by šlo, to je super, ale nemáme torče. To jsem zapomněl. To si všechno uděláme v tom příštím díle. No, ještě natěžíme nějaký dřevo, ale tyjo, já fakt nevím, jestli, jo, tady je normální dřevo, jo, je normální, super, vezmeme si od něho sazenice, pardon, tak, tato hra, jako se mi fakt líbí, když jsem hrál ještě ty starší verze, tak mě to zase tak nezajímalo, jako ten kreativ, když byla ta 0.6, tak jsem vlastně ani v kreativu moc nestavěl, jenom nějaký pitomý baráčky a tak. Pak vlastně mě nejvíc bavil ten survival, pak jsem si vlastně, když se mi to všechno tak aktualizovalo, tak jsem moc rád, že to takhle je, protože já bych bez těch aktualizací asi v té týře asi nepřežil. Já totiž jsem si říkal, kdy už konečně to bude nějak stejný a takhle, a nakonec jsem se dočkal. Tak tady máme už konec toho ostrova. Jo, že bychom se tady zabydleli, tak to by šlo, ne? Že by tady začalo naše dobrodružství a mohli bychom to, tak jo, to by šlo, ne? Ale nic, počkej, máme nějaký, ne, nemáme sazenice. Škoda. Tak, ještě si tady vyrobíme tak, kamenej krumpáč, meč. Tak, teď si to zbalíme. Ale já si fakt nechci dělat ten barák jako v prvním díle, to je nějaký divný totiž. A nebo, no když máme čas, tak budiš, no. Uděláme si baráček. A já doufám, že se vám ten minulý díl z toho Minecraftu Pocket Edition, co jsem představoval, ten kreativ, tak doufám, že se vám líbil. Ty brďo, počkej, tak už spí? Ježkovi oči. No jo, ale tohle to vůbec nesnáším, no, tohle to vůbec nesnáším. Tak, tady vidíte mě s kamerou. Jej. Jo, vlastně, já jsem nevykraftil to dřevo. Jo, vlastně. Já jsem nevykraftil to dřevo, tak to je. Tak, super. Takže bychom už, ale počkej, tak, ale mě už něco napadlo, počkat. Máme 4 kamení, tak to si ještě musíme natěžit.
Co si ještě musíme natěžit, no. Abychom si mohli udělat pec. Z pece potom... Hele, tady jsou bažiny. Ty brďo, tak tady jsou bažiny. Tyjo, tak to opravdu jsem nečekal, že v takovémhle malém světě budou bažiny. No, to aspoň vidíte, jak opravdu tato verze už je hodně vymakaná. Tak jo, takže já si dám ten crafting table, uděláme si pec, teď si ho ještě zvalíme a jdeme k tomu místu, kde jsme se chtěli zabydlet. Tak, přesně tady. Tak, super. Hej. Ale ještě musíme natěžit nějaký to dřevo, já musím furt s tím dřevem. To je hrozný. Furt s tím dřevem. Jsme prostě takový trosečníci, nemáme nic. Tak, teď by nám to mohlo stačit. Tak, teď si tam dáme tu pec. Tak, super. Teď si tady dáme asi nějaký to dřevo a vypálíme si uhlí. Což je hodně moje nejoblíbenější práce. Jakože nemusíte plejtvat uhlím, můžete klidně ze dřeva si dělat uhlí. No, tak teď bychom si mohli vykraftit dveře pro vstup. Tak, teď. Takže, no, jedny dveře. Máme uhlí, tak, super. Vykraftíme si styky. Tak, super. A jde se kopat. Takže tady si dáme torčky. A jedny dvířka. Tak. Super, super, super. No, tak nakonec se toho baráčku přece jenom dočkáme. Dáme si torčku. Tak, super. Jo, tady vidíte nějakou novou surovinu, která byla tady v této verzi přidaná. Nevím vůbec, co to je. Ale v počítačové verzi to rozhodně není. Možná v nějakém modu nebo co. Tak, tady si dáme ty dveře. Tak a máme svůj malý baráček, který budeme samozřejmě vylepšovat a vylepšovat. Tak tady máme svoje obydlí, no. Počkej, já si vlastně vykraftím ještě tak. A uložíme si do něj věci. Tak, super. Tak, teď si do něho tady dáme věci. Tak. A pícku. Pícku. Tak. Jo, vlastně ještě ten crafting table. Tak, ten si třeba dáme sem. Tak, teď si do něho dáme ty věci, které jsme si tady natěžili a vykraftili. Tak. Takže, já ještě vylezu ven. A pro začátek se tady s vámi loučím. Pokud se vám tohoto video líbilo, dejte like. Pokud víc, dejte odběr. Pokud mě jako chcete sledovat, tak ho dejte samozřejmě. No a já už to nebudu prodlužovat. Mějte se krásně, skládejte blásně a čau vás.